Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u pořadu Show and Tell, ve kterém si ukazujeme nové karty, které nám jdou buď do nabídky na prodej, nebo mě osobně do sbírky. Dneska tu máme takový mix, budou to karty na prodej, bude to Show Tell nových karet od Zdenka Pruši, takže hlavně Tampa Bay a ukážeme si box CHL, který jsme otevírali, ukážu vám jenom to nejlepší z toho, naznačil jsem celý break, a takže takové odložené případy, protože nakonec si dáme balíčky, které vám dlouho slibuju, a to jsou Tim Hortons Legends. Byly to úplně první balíčky, které jsem tady otvíral na našem vlastně novém bydlení. A to video mám další dobu schovaný i karty nachystaný, takže na konci videa si podíváme na 10 balíčků této série. Takže od Zdendy, kterého tímto zdravím tu máme, jsme dostali asi 250 až 300 karet Tampa Bay Lightning, všechno v top loaderech. A většinu už máme zpracovanou, něco málo jsme přidali, ale mám to zatím schované. A už na to čeká, až to přidáme do nabídky, myslím si, že i někteří z vás, tak já jsem udělal takový výběr toho nejzajímavějšího, co tam je, a v rychlosti to proletíme. Začneme Vasilem, Andrej Vasilevský brankář, a tady třeba Spectrum FX Gold, které mám přijde zajímavá, moc jsem jich zatím neviděl. Jsou do 50. A Black Diamond Jersey, tady Gold Fragment do 25 SP Game Used, Synthetis, Ingrained, Insert, StarQuest, The Synergy, Shadowboxy, krásné karty. A přijdeme na Viktora Hedmana, jinak vlastně to má o dost více karet, určitě na co se těšit. Teďka teda Viktor Hedman, trošku stále nedoceněný, myslím hlavně na kartách, myslím, že FNHL jako už na ní má velké, ale na kartách nemá takovou hodnotu, jak by si podle mě zasloužil. A tady 50-kový taky to je Spectrum FX, a tady kousek diamantu, a jsou Chronology Diamond Relics, a tady vlastně 19 z 35 s kouskem diamantu. Nechválně známá písmena z Chronology, kdy nestihli udělat ty lettermany. A tady Nikita Kučerov, a ukážeme si nějaké oblíbené Precious Metal Gems. Takže tady fialová do 199. A tady dvě, hlavně ta červená, vlastně retro. Do stovky, 55 ze 100. Fialová 199. No a teď aktuální. Aktuální Skybox Metal Universe, tady Fajemo a hlavně Brent Clark. Jo, v limitaci do 199, konkrétně 60, a z nich týmu tady ještě tenhle krásný Anton Lundell Authentic Rockies Patch na 3 z 15, takže zabloudili tam i další týmy. Tady si dáme pár lepších, takových silnějších karet, kolikrát je tam nějaký nováček, ale tady třeba Premier Trios nebo Triple Jersey Stamkos Point Headman do 49. Tady tři karty Kayla Futa, nebo Kala Futa, Authentic Debutrets Ultimate, 11.99, RPA z premiéru a Future Watch Auto Patch z posledních, nebo 21, 22, a SP Authentic. Tady je hodně zajímavá karta, a to je karta Verhegi, 3 ze 3, Premier Rookies Neckline, tady vlastně z dresu, jak kdyby na tom límci logo Adidas, super karta, slušný hráč, Carter Verhegi. A tady máme tři peče, myslím, že to jsou tři, z Artifacts, Emerald Jersey, Nikita Kučerov, 3 z 25, Emerald Jersey, Tyler Johnson, 33 z 65. A tady vlastně rozdělení to, že Kučerov je Stars, tak ty limity jsou nižší. A Tyler Johnson do 5, a vlastně Black Patch varianta, krásná karta. Pak taková zajímavost, Future Watch, teda nepodepsaná, Andřeje Paláta, nemá podepsanou, 12.99, a Ondřej Palát ještě jednou na téhle krásné Triptychs Trilogy, 15.16, 10.50, krásný patch Ondřej Paláta. Tak, ještě tady máme nějakou Tampu, a je to nováček Ross Colton. A nějaké Series nakonec tam máme.
Takže tady ty Rocky Team logo Jumbo, ze kterých si můžete poskládat vlastně logo. Logo toho týmu, nejsou to jako ze skutečných dresů, ale to vyrobeno a i tak to vypadá dobře. Tady druhá část a tady ještě v té retro variantě, která mě je teda osobně bližší, tak to musí vypadat pohromadě, potom tady to staré logo Lightning, super. A rozkol tam na Rocky Scripts Black Diamond, má tam několik artefaktů a mezi nimi byla tato i podepsaná, Jersey, Rocky Materials, patch, raritní karta 4 z 25, a rozkol tom canvas, Young Guns canvas, protože přecházíme na series a tady máme nějaký variation Vasila ještě, já jsem se špatně prohodil, Nikita Kučerov a printing plate 1:1 ze series a tady další Vasil street code variation nebo photo variation. Vasil exkluzivka ze series a pak tady máme ze series zajímavou určitě Jakub Lauko, Young Guns a Karel Vemelka, to už jsme viděli párkrát, a Karel Vemelka francouzská verze, super. A co tu máme posledního zindy, jsou tyhle Exquisite Collection, Exquisite Moments, tady to zase Vasil a pak je tady Spencer Knight, Mike Moriano a Austin Matthews, nádherné, silné karty, moc se mi líbí. Jsme si ukazovali Caulfielda vlastně v mém posledním videu. To je tak ta Tampa, jak vidíte, měl tam i další karty z jiných týmů, ale je to převážně Tampa, pak hodně paralely k insertu, limitu, takže určitě na co se těšit. A my jsme teda otevřeli box CHL 2022-23. A kde vlastně je šance na karty Conora Bedarda. Jsme to chtěli zkusit. A karty nevypadají až tak zle, ale ten materiál je takový hodně papírový. To provedení je podle mě trošku škoda, že kdyby byly jak series ten materiál, tak je to v pohodě. A vybral jsem ze řadovek vlastně Čechy, co se tam nachází. Nemám takový přehled, kdo je Čech, některá ty jména jsou dosti podobná, ale náš systém vlastně dovoluje si filtrovat hráče podle národnosti přímo v seznamu karet, takže tuhle možnost jsem využil. A takže tam je Marek Alšer, Gabriel Sturz, Patrik Hamrla, Dominik Rimon, nebo přesně nevím teda, jestli tam je nějaká diakritika, když tak mě opravte, tady si myslím, že je Martin Ryšavý a Ondřej Becher, Jakub Hujer, je tam celkem dost a staré roky, dokonce subset David Moravec. Dva slovenští hráči se podařili, Robert Pačo a Servác Petrovský, taky na Stars. A pak tam byly tyhle inzerty staré roky, Spasčunov, Delorie, Gauthier, Abraham, jsou vlastně diecut, First Draft, Cole Budoan, Vanacker, Michaud, dvě exkluzivky byly, Joshua Roy do stovky a Tyler Brennan, brankář 44 ze 100, jedna star a rookie z Clearcut, Owen Phillips. Tady Future Heroes, sice hráč Regina Pets, ale není to ten, který jsme chtěli, ten se povedl jednou na Connor Bedard Retrospective, toto má celý vlastně takový insertní set, no ale podařila se jedna a moc dobrá karta. A je to vlastně CHL Graduates, jedna ku 200 balíčkům, až vidíte, si vidíte číslo, tak je to Connor McDavid, jsou na tom tři hráči a můžou se předánět na tom Gretzky, Crosby a Connor McDavid, takže velká radost téhle karty, takže tyhle karty taky zpřístupníme zároveň s videem, vlastně bude to první naše karta Connora Bedarda v naší nabídce. A prostě můžete vybrat vlastně Čechy, brankáře, případně si myslím, že do budoucna nějaký hráči se můžou vlastně teprve ukázat v NHL, pak to může být zajímavé. A teď se jdem teda podívat na 10 balíčků Tim Hortons Legends, které vyšly letos poprvé. Musím tady opatrně se ty karty neprojevám, už jsou tam jenom 3. To jsou opravdu krásné, ty řidavky vypadají jak nějaké parádní inzerty. To je Marcel Dion, legenda Los Angeles. A hnedka máme kartu, kterou jsem chtěl vytáhnout. Legendary Celebration a je to Raymond Burke za Colorado, tak to je super. S
Vlastně je tady ten pohyblivý efekt, nevím, jestli to vidíte. Je to jedna ku 24 balíčkům. Tak to je paráda. Rybark a Billy Smith. Paráda. Marty Saint Louis. A tyhle se mi líbí také. A Championship Resume. Tyorin Flery. Rastany Capsule Grip v roce 1989 a právě doplnění těch legend o kanadské hokejistky. Tady Sarah Valancourt. Ale začínáme Brianem Leachem, ty řadové karty jsou opravdu nádherné. A tady máme Canvas Legends a je to Hayley Wickenheiser tým Kanada a Cassie Campbell. To máme dál. Pat LaFontaine a další Championship Resume a tentokrát Kim St-Pierre. Brankářka asi výhry na mistrovství, předpokládám. Tady máte nahoře, kdyby napsána ty data, kterých uspěla a France Louis. Mark Howe. A tady máme první record box a je to Joe Sakic ze Colorado. A Mike Gardner na řadové kartě. Opravdu ty řadové karty vypadají skoro lépe k některé ty inzerty. Steve Larmer. Tady máme Transcenders, Pioneers, Stan Mikita. Scott Niedermayer. Peter Stastnin. To je hezký. Eddie Belfour na Recordbox. Omega Angosta. Johnny Bucik. A další Championship Resume. A tohle je krásná. Ron Bellew. Tam vidíte těch vítězství ve Stanley Cupu. Je tam pár. Za Montreal. A Andy Mook. Parádně. Tessa Bonholm. Tady máme Granta Fiora na Canvas Legends. A Steve Eiderman. Paráda. Zakončíme to. Tyorinem Flerym, další record books Mellon Realm, to je jedna z mála kejstek, kterou znám. A tady Kim St-Pierre, myslím, že to buď. Ne, tady jsme měli na tom inzertu. Takže tak, to byly Team Hortons. Myslím si, že mým cílem bylo vytáhnout minimálně tuhle kartu. A je fajn, že na ní je Ray Bourque, který se dočkal Stanley Cupu s Coloradem. Taký příběh určitě. Karty vypadají parádně. Tak to byly celkem fajn balíčky. Karty taky samozřejmě najdete v nabídce chvíli potom, co zveřejníme tohle video. Teď si dáme soutěž, kdy můžete soutěžit o tenhle box Upper Deck Premier 21-22 v hodnotě 6000 korun. A co pro to musíte udělat? Stačí být odběratelem našeho YouTube kanálu a odpovědět na následující otázku. Pokud odpovíte na tenhle dotaz v komentáři, získáváte jeden hlas do závěrečného losování, můžete získat více hlasů a to tak, že odpovíte i na další videa v období od začátku října do konce prosince tohoto roku. Za každé video tak získáte jeden hlas a můžete tak zvýšit svou šanci získat tenhle parádní box. To je ode mě pro teďka vše. Můžete se určitě těšit na video z SP Authentic, na které se nám podařilo. Zároveň jsem přijel rozbalit své boxy Honza Laštůvka a přijdou nám také karty od Martina Šupiny z přeprodeje, kde jsme měli nějaké týmy v caseu a budou tam vlastně i pro další sběratele, kteří přes nás prodávají, takže SP Authentic bude hodně. Tak jo, uvidíme se u dalšího videa, mějte se krásně, ahoj.